Čaute, vítejte u mého dalšího videa. Je to z čarovného Minecraftu. Jsem tu společně s Divinem. A už tady máme nějaké ty věci. No, ale nezískali jsme to nějak jako kdyby tak. Ale že prostě, že jsme někoho zabili a z toho ty věci všechny vypadaly. A trošku to tady vyfaililo, my už jsme natáčeli a trošku to byl menší fail. Ale jako myslím moby. Chápeš, ne? No ano, řekl jsem to blbě. No prostě to je. No a tady Divine tady není o moc menší, takže. No takže tady máme už nějaké ty věci, ale o nic jste nepřišli, bylo to jen tak 5 minut. Je tady jenom ten Silver Skeleton Match a Shark Sword. Jinak tady toto je. Doufám, že vám to vadit nebude. No ale já teď v tom videu budu chvíli těžit, ať je sranda trošku, ne? Tak já mám nějaké to železné brnko, já vím, že je to úplně na nic dělat železné brnko, ale tady je těch stvůr docela dost, takže prostě no, bych tady mohl hned chcípnout. Ale jo, ber, klidně, mě je to jedno. Takže tady jdu těšit, počkej, to je uhlí nebo co? Ne, to je jakési petroleum. Já nevím vůbec, co to je, ale mám to vzít? No, tak já vezmu jenom něco. Zbytek ať vyplaví řeka. Co je? No jo, no. Tady ty příšery. Říkal jsem tady, ty příšery jsou úplně prostě nezvládatelné, no. No, zombík, angry zombík. Tak no vidíte, já nevím vůbec anglicky, takže prosím, nepište do komentářů, že nevím anglicky a tak ať to radši neříkám, já už to vím. Tady Divine to když tak přeloží, když ten taky neumí moc dobře anglicky, ale furt lepší jak já. Takže já anglicky už radši mluvit nebudu. Moc. Vůbec. Tady to nejsou krystaly. Jsou... angry zombík. Oh my god. Už mě starou. No, vlkodlak. Já tady mám copper ore. Jo, no to. Ne. Jo, myslíš Diamond Ogre nebo nějak tak? No tak, no ale je to Ogre, že? Jo, tak to máš říct, že je to Ogre, ale OK. Hej, já mám 12, hele, já mám 12 těch růžových krystalů a 2 ty bílé. Ano, vys shard. A další žluté krystaly, to je úplně perfektní.
A 11 Iron Shard. Nebo jak se to jmenuje. Iron Shard. No, tak R, no. Tady jsem byl, nebo? Já mám asi taky opuštěné dole. Tak to je dobré. Ale já teď v nich nebudu. No ale, no. Hele, tady jakási červená ruda zvláštní. To nevím, co je. Kaž. Kinhabar or, nebo co? Sinabar, no. No. Já čarovňák tak, no, zkoumat já trošičku umím. Ale ne nějak extra. To zase jako vážně ne. Jo, no. Protože jako giftovat se tady nemůže. No. Jinak to by tady... Že... To by mohlo být jak normálně, jako kdyby hra o přežití, akorát jako single, kdyby to byl, akorát kreativ. Jo, tak to je dobré. Aspoň hele, já mám ten Ember. Tam ten nevím, jestli někdy něčemu je, ale tak všechno asi tady něčemu bude, že? To je prostě úplně. Taky jsem zabil, že no zas tak vzácné to není, ale mně to nepadlo z jednoho. Tady k další, tady tyto grudy. Těch je tady víc jak uhlí, no to zas ne. A nebo toho napodobení uhlí, nebo co to je? Víš, co myslím, ne? Potrova. No, vypadá, prostě to, co vypadá jak uhlí a já jdu asi taky do toho, do dolu, do opuštěného. OK, tak já zatím tady budu v tom dole. Ještě se podívám tady, co? Nic. Tam vypadalo, že je tam krystal, tak se jdu tam podívat. Jo, je tam krystal. Fialový. Uhlí, já ani uhlí neberu už dlouho. Uhlí neberu. No, to je úplně. Hele, já jak bych měl tady nějaké ty suroviny, tak já už bych si třeba šel pak hledat ten dům. Nemyslíš? Taky tak, když těžíme oba. Ale nechcem zase těžit celou tu dobu, aby ten díl byl trošku záživný, že? Tak. Já už budu tady prozkoumávat. Ale nevím moc, co by jsem teď mohl prozkoumávat. Teď vážně nevím. Jo, no, to je...
Já teď nebudu chvilku mluvit, no jako budu mluvit, ale ne zas tak hodně, protože se přemýšlím, co bychom mohli teď dělat, jako, protože těžit rozhodně teda asi nebudu, že? No mě jako těžení docela baví, ale vás by to asi nemuselo bavit. Hele, anebo já bych mohl... No, tak. No, to je prostě takové, no. Hej, já bych možná příští díl, nebo ještě tento ne, ať to má trošku díl, takže bych se někdy vydal i do Twilightu. To máme, no. Já už bych si co nejdřív udělal ten barák a aby jsme tam mohli třeba pak dělat ty kolejnice, nebo kdyby jsme začali zkoumat a tak. Už máme jako docela surovin, že? Tak. Hele, tam dole je obsidián, taky super. Ale já tam nevím, jestli tam půjdu. Co ještě podívat sem? No, železo akorát. No. No, to je teda hodně dobře, no. No tak já nevím, jak bych třeba teď se ještě podívat tam, kde je ten obsidian, tak bych si třeba, já nevím, bych si tady uložil set home zatím v té jeskyni a šel bych třeba dělat barák nějaký, nebo hledat na něho nějaké to místo, že? Se to taky mohlo hodit. Já nevím. Jo, tak já jsem se tady jako uložil home a šel bych třeba hledat nějaké to místo na barák. Jo, však já se prokopu nahoru, jaké jsem vlastně vůbec výšce. 15, ne? Jo, v 15 jsem, tak to budu nahoru docela dlouho. No ale já už bych se tady možná i rozloučil, už je to 11 minut. No 12 už. 14 minut, hej, tak já bych ten první díl ještě nechal docela tak krátkej, že stejně jako bychom teď nic nenašli, tak já bych, ale jako dům v domě, v hledání, takže já bych se teď s váma rozloučil a dejte nějaký like, odběr a tak zatím ahoj, no.